Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Thank you very much for inviting me here. Děkuji mnohokrát, že jste mě zde pozvali. So I'm trying to speak in front of those who have taught me. Můžeme prosím zavřít to okno na chvilku. So I need blessings of all Vaishnavas that I can speak. Já teďka potřebuji od vás všech požehnání, abych mohl tady něco říci. Today we'll speak from Bhagavad Gita as it is, chapter 7, text 1. Budeme mluvit z Bhagavad Gita taková, jaká je, ze 7. kapitoly, sloka číslo 1. Okay. So you can repeat after me. It is a very easy shloka. If you have this on your phone, you can also see. Takže můžete opakovat se mnou ten verš, je to velice známá sloka, jestli to máte třeba v mobilu. Shri Bhagavan Uvacha. Shri Bhagavan Uvacha. Maya sakta mana partha. Maya sakta mana partha. Yogam yunjan madashrayah. Yogam yunjan madashrayah. Asanchayam samagram mam. Asanchayam samagram mam. Yatha gyasyasi tatshunu. Yatha gyasyasi tatshunu. Someone would like to repeat a couple of times? Někdo z vás by rád to zopakoval? Shri Bhagavan Uvacha. Shri Bhagavan Uvacha. Maya Shakta Mana Partha. Maya sakta mana partha. Yogam Yunjam Makashrayah. Yogam yunjan madashrayah. Asamshayam Samagram Mam. Asamshayam samagram mam. Yatha Gyasyasi Tashvinu. Yatha gyasyasi tatshunu. Shri Bhagavan Vacha. Shri Bhagavan Uvacha. Maya sakta manah partha. Maya sakta mana partha. Yogam yunjam mat ashrayah. Yogam yunjan madashrayah. Asamshamyam samagram mam. Asanchayam samagram mam. Yatha jñasyasi tachrinu. Yatha gyasyasi tatshunu. Okay. Shri Bhagavan Uvacha. Shri Bhagavan Vacha. You can check. Nejvyšší pán pravil. Mai. Ke mně. Asakta mana. S připoutanou myslí. Partha. O synu Priti. Yogam. Seberealizací. Yunjan. Praktikující. Mat ashrayah. S vědomím mne. Vědomím Krišny. Asanchayam. Bez pochyby. Samagram. Zcela. Mám. Mě. Yatha. Jak? Yasyasi. Můžeš znát. Tat. To. Shunu. Slyš. Translation by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. The Supreme Personality of Godhead said, "Now hear, O son of Pritha, how, by practicing yoga in full consciousness of me, with mind attached to me, you can know me in full, free from doubt." Překlad od jeho božské milosti Ači Bhaktivedanta Swamiho Prabhupády. Nejvyšší pán, osobnost božství pravil: O synu Priti, teď slyš, jak mě můžeš zcela znát, bez jakékoliv pochybnosti. Když budeš provádět jogu, plně si mě vědom, s myslí na mě upřenou. So I will read the purport in English and then you can read in Czech. Purport from Srila Prabhupada. In this 7th chapter of Bhagavad Gita, the nature of Krishna consciousness is fully described. Krishna is full in all opulences, and how he manifests such opulences is described herein. Also, 4 kinds of fortunate people who become attached to Krishna and 4 kinds of unfortunate people who never take Krishna are described in this chapter.
In the first 6 chapters of Bhagavad Gita, the living entity has been described as non-material spirit soul capable of elevating himself to self-realization by different types of yogas. At the end of 6th chapter, it has been clearly stated that the steady concentration of the mind upon Krishna, or in other words, Krishna consciousness, is the highest form of all yoga. By concentrating one's mind upon Krishna, one is able to know the absolute truth completely, but not otherwise. Impersonal Brahma Jyotir or localized Paramatma realization is not perfect knowledge of the absolute truth, because it is partial. Full and scientific knowledge is Krishna, and everything is revealed to the person in Krishna consciousness. In complete Krishna consciousness, one knows that Krishna is ultimate knowledge beyond any doubts. Different types of yoga are only stepping stones on the path of Krishna consciousness. One who takes directly to Krishna consciousness automatically knows about Brahma Jyotir and Paramatma in full. By practice of Krishna consciousness yoga, one can know everything in full, namely the absolute truth, the living entities, the material nature, and their manifestations with paraphernalia. One should therefore begin yoga practice as directed in the last verse of the 6th chapter. Concentration of the mind upon Krishna, the Supreme, is made possible by prescribed devotional service in 9 different forms, of which Shravanam is the first and most important. The Lord therefore says to Arjuna, Tat Shrunu, or hear from me. No one can be a greater authority than Krishna, and therefore by hearing from him, one receives the greatest opportunity to become perfectly Krishna conscious person. One has therefore to learn from Krishna directly or from a pure devotee of Krishna, and not from a non-devotee upstart puffed up with academic education. In the Srimad Bhagavatam, this process of understanding Krishna, the Supreme Personality of Godhead, the Absolute Truth, is described in the 2nd chapter of the 1st canto as follows. To hear about Krishna from Vedic literature or to hear from him directly through Bhagavad Gita is itself righteous activity. And for one who hears about Krishna, Lord Krishna, who is dwelling in everyone's heart, acts as a best wishing friend and purifies the devotees who constantly engages in hearing of him. In this way, a devotee naturally develops his dormant transcendental knowledge. As he hears more about Krishna from the Bhagavatam and from devotees, he becomes fixed in the devotional service of the Lord. By development of devotional service, one becomes freed from the modes of passion and ignorance, and thus material lust and avarice are diminished. When these impurities are wiped away, the candidate remains steady in his position of pure goodness, becomes enlivened by devotional service, and understands the science of God perfectly. Thus, Bhakti Yoga severes the hard note of material affection and enables one to come at once to the stage of Asanshayam Samagram, understanding the Supreme Absolute Truth Personality of Godhead. Therefore, only by hearing from Krishna or from his devotee in Krishna consciousness can one understand the science of Krishna. Význam od Šri Prabhupády. V 7. kapitole Bhagavad Gita je podrobně popsaná povaha vědomí Kršny. Kršna v plné míře oplývá všemi druhy bohatství a tady uvádí, jak je projevuje. Kromě toho, tato kapitola představí 4 druhy požehnaných lidí, kteří se upínají ke Kršnovi, a 4 druhy nešťastníků, kteří se na Kršnu nikdy neobracejí. V prvních 6 kapitolách Bhagavad Gity bylo vyjasněno, že živá bytost je nehmotná, duchovní duše, schopná pomocí různých druhů jógy dosáhnout seberealizace. Na konci 6. kapitoly jasně stojí, že stále soustředění mysli na Kršnu, neboli vědomí Kršny, je nejvyšší formou jógy. Když člověk upne mysl na Kršnu, může úplně poznat absolutní pravdu, ale jinak ne. Realizace neosobní Brahmajyoty nebo lokalizované paramátmy nedávají dokonalé poznání absolutní pravdy, jen částečné. Úplným a vědeckým poznáním je Kršna, protože člověku vědomému si Kršny se všechno vyjeví. Pokud si je někdo plně vědomý Kršny, ví nade všechny pochybnosti, že Kršna je konečným poznáním. Různé druhy jogy jsou jen stupně na cestě vědomí Kršny. Ten, kdo se přímo zaměří na vědomí Kršny, se automaticky dozví vše o Brahmajyoty a Paramátmě. Pomocí jogy vědomí Kršny může člověk získat úplné poznání všeho, absolutní pravdy, živých bytostí, hmotné přírody a také jejich projevů se vším, co je doprovází. Proto je potřeba začít praktikovat jógu podle popisu daného v závěrečném verši 6. kapitoly.
Soustředit mysl na Krišnu, na nejvyššího, je možné prostřednictvím předepsané oddané služby 9 různými způsoby. Z nichž prvním a nejdůležitějším je Shravanam. Proto pán říká Arjunovi, Tačrinu, naslouchej mi. Nikdo nemůže být větší autorita než Krišna a naslouchání jemu je tedy nejlepší příležitostí stát se dokonale si vědomým Krišny. Proto se musíme učit přímo od Krišny nebo od Krišnova čistého oddaného a ne od neoddaného domyšlivce, který je pyšný na své akademické vzdělání. Ve Šrímad Bhagavatamu popisuje tento způsob poznání Krišny, nejvyšší osobnosti božství, absolutní pravdy, 2. kapitola 1. zpěvu. Naslouchat o Krišnovi z védských písem nebo přímo jeho slovům z Bhagavad Gity je samo o sobě cnostné jednání. Pán Krišna, jenž sídlí v srdci každého, se k tomu, kdo o něm naslouchá, chová jako nejlepší přítel a čistí jeho srdce. Odstraňuje nečisté touhy oddaného, který stále naslouchá novinkám o Krišnovi. Tak se v oddaném přirozeně probouzí transcendentální poznání, které v něm dříme. Čím víc naslouchá vyprávěním o Krišnovi z Bhagavatamu a od oddaných, tím více upevňuje v oddané službě pánu. Rozvinutím oddané služby se oprošťuje od vlivu kvalit vášně a nevědomosti a tak slábne jeho hmotný chtíč a chamtivost. Jak těchto nečistot ubývá, oddaný se ustálí na úrovni čistého dobra a inspirovaný oddanou službou dokonale pochopí vědu o Bohu. Tímto způsobem roztíná bhakti yogi pevný úzel hmotných pout a okamžitě dosahuje poznání nejvyšší absolutní pravdy osobnosti božství, které je asamshayam, samagra. Vědě o Krišnovi je tedy možné porozumět jedině nasloucháním přímo Krišnovi nebo jeho oddanému, který má vědomí Krišny. So this is one of the very popular shlokas of Bhagavad Gita. Takže toto je jeden z velice populárních veršů Bhagavad Gity. Srila Prabhupada has delivered at least, if I am not mistaken, more than 20 lectures on these shlokas. Srila Prabhupada na tento verš dával, pokud si dobře pamatuji, tak 20 přednášek. So, as we all know, Bhagavad Gita is divided into 3 different portions. Jak všichni víme, Bhagavad Gita je rozdělena do 3 hlavních částí. Chapter 1 to 6, then 7 to 12 and 13 to 18. Kapitoly 1 až 6, 7 až 12 a potom 13 až 18. In chapter 1 to 6, the first 6 chapters, Krishna tries to explain all different types of yogas, which includes karma yoga, sakam karma yoga, nishkam karma yoga, ashtanga yoga, dhyana yoga, like that, and also bhakti yoga in very brief. V prvních 6 kapitolách Krishna popisuje různé druhy jogy, jako je karma yoga, sakama karma yoga, ashtanga yoga, dhyana yoga a tak dál, a popisuje je stručně. We also see that people take these words yoga very cheaply in today's day and age. Taky vidíme, že v dnešní době lidé to slovo yoga berou příliš lacině. Like doing some modern gymnastics and making our body fit for sense gratification is actually not yoga. Myslí si, že yoga, že to jsou různé tělesné cvičení pro zlepšení smyslového požitku, ale ve skutečnosti to není yoga. Yoga is coming from word Sanskrit yoga. It means to unite. Yoga pochází ze sanskritu a je tam slovo yog, což znamená spojit. And to unite with whom? A spojit se ale s kým? That is the next question. To je další otázka. So to unite, so basically as we know from Bhagavad Gita that we are spirit, soul and not this body. Takže jak víme z Bhagavad Gity, tak se dozvídáme, že jsme duše, nejsme toto tělo. So when the soul unites with the super soul, that is actual yoga. A když se ta duše spojí s nadduší, tak to je ta skutečná yoga. So Krishna mentions in all these first 6 chapters about different types of yogas. Takže v těch prvních 6 kapitolách Krishna popisuje ty různé druhy jogy. And Prabhupada has also given in various purports and various lectures, he gave example about yoga ladder. A Srila Prabhupada ve svých různých významech a přednáškách
tak přirovnává jogu k žebříku. So the lowest one is Sakam Karma Yoga, where I like to do things for my own self. Takže na tom nejnižším stupni je Sakama Karma Yoga, to znamená, že já chci dělat věci pro sebe. And then I offer the results to Krishna. A potom ty výsledky chci nabídnout Krišnovi. So when we offer the results, that comes to Nishkam Karma Yoga. Takže když nabídneme ty výsledky těch činností Krišnovi, tak přicházíme na úroveň Nishkama Karma Yogi. So that is the lowest form of yoga of all. Takže toto je nejnižší stupeň jogy ze všech. Then comes Dhyana Yoga. No a pak přichází Dhyana Yoga. Then comes Jnana Yoga, which is the knowledge. Jnana Yoga, což znamená poznání. Where people try and know about the philosophy, about who am I, and it is only on the theoretical platform. Lidé se skrze filozofii snaží poznat, kdo jsem, ale zůstává to pouze na té teoretické úrovni. Like Aham Brahmasmi. Tak jako Aham Brahmasmi. That I am Brahma and I am not this body. Já jsem Brahman, nejsem toto tělo. Then comes the higher version of yoga, which is Dhyana Yoga. Pak přichází vyšší stupeň jogy, což je Dhyana Yoga, which is mentioned in the 6th chapter. která je popsaná v 6. kapitole. Which sometimes is also known as Ashtanga Yoga. Které se taky někdy je známá taky někdy jako Ashtanga Yoga. So Ashtanga means 8 different limbs of yoga. Ashtanga znamená 8 různých údů jogy. And Prabhupada has mentioned in detail about Dhyana Yoga or Ashtanga Yoga in several lectures. A Šá Prabhupada do detailu popisuje tuhle Dhyana neboli Ashtanga yogu ve svých přednáškách. So there are 8 different limbs of this Ashtanga Yoga. It starts with controlling the senses, which is called as yam. Takže ta Ashtanga yoga má 8 různých stupňů a začíná to yama, což jsou pravidla usměrnění. And then there is yam, then niyam, then asan, pranayam, pratyahara, dharana, dhyana and samadhi. There are 8 different limbs in this way. Yama, niyama, asana, pranayama, pratyahara, dharana, dhyana, samadhi. Yes, so modern people, they take yoga, which is like one of the limbs, which is asana. Takže lidé v dnešní době, oni považují jogu, že to je právě, to jsou ty asany. Or sometimes they take pranayam, like controlling the breathing or exercise on taking in and out different types of airs. A někdy taky cvičí pranayamu, což je vlastně ovládání dechu pomocí různých nádechů a výdechů. So that is not the real yoga. Ale to není ta skutečná yoga. So in the Ashtanga Yoga, in the highest perfectional form of Ashtanga Yoga, the mind is focused on the Paramatma, which is Samadhi. Ashtanga józe tou dokonalostí je, že mysl je plně pohroužená v nejvyšším plánu, což je samadhi. But that is also not the highest form of yoga in the yoga ladder. Ale ani tohle ještě není ta nejvyšší stupeň jogy v tom přirovnání do žebříku. Yeah, and Krishna says in this, as Prabhupada has mentioned in the purport, in the 47th shloka of this 6th chapter, which is the last shloka. A Šá Prabhupada to zmiňuje v tom posledním verši té 6. kapitoly, sloka 47. So one can say that out of different types of yogas, which yoga should I kind of do? Takže někdo se může zeptat, tak je tady tolik těch jog, tak kterou tu jogu mám dělat? So Krishna says, yoginam api sarvesham mad gaten antaratmana shraddhavan bhajte yovam samyuktatamu mata. So Krishna says, out of all the yogis, the one who is completely situated in my consciousness, who is always thinking about me, is the best. Krishna v tom verši říká, že nejlepší ze všech joginů je ten, kdo na mě neustále myslí. So, like I heard this example in a lecture that we compare Nishkam Karma Yoga and Bhakti Yoga. How there is a subtle difference between these two. Já jsem slyšel v přednášce takové přirovnání, jaký je rozdíl vlastně mezi tou Nishkama Karma Jogou a Bhakti Jogou. For example, I would like to eat pizza. Například, chtěl bych jíst pizzu. So I cooked a very nice pizza, good toppings, very nice, looks very nice, hot, freshly out of the oven. Tak si upeču pizzu, dám si na to pěknou tu oblohu,
a vytáhnu ji z pece, kdy ještě horká. And I would just before eating, I realized, oh, I have to offer it to Krishna, otherwise I'll take karma. No, ale už sotva to chci ochutnat, tak si uvědomím, aha, já to musím obětovat Krišnovi, jinak za to dostanu karmu. And then we offer, and then we, after Krishna has accepted, then we like have it. Tak tu pizzu obětujeme a poté, když ji Krišna přijal, tak pak teprve si ji můžeme dát. Oh, that is good actually, as compared to the one who is not at all doing anything. Takže to je dobré ve srovnání s člověkem, který to vůbec neobětuje. But that is not bhakti yoga. Ale to není ještě bhakti yoga. Bhakti yoga means preparing pizzas for Krishna himself. Bhakti yoga znamená připravit tu pizzu výhradně pro Krišnu. We would like to cook items or bhoga for Krishna. It could be different pizzas, khichdi, rice, this, that, so that Krishna will enjoy and I will accept whatever Krishna gives back to me. Takže my můžeme připravit různé preparace, pizzu, khichdi, prostě různé jídla, které nabídneme Krišnovi a teprve, jestli něco zůstane, zbyde, tak to pak můžu přijmout. Yeah, so that is bhakti yoga actually. Tak to je ve skutečnosti bhakti yoga. So here, in the beginning of this chapter, Krishna mentions about, okay, so you have heard from me all different types of yogas. Takže teď na začátku té 7. kapitoly Krishna vysvětluje dobře Arjunu, tak teď si už slyšel ode mě o všech těch různých jogách. Right, so in this part, Krishna has explained all different types of yogas. Takže tady v těch prvních 6 kapitolách Krishna popisuje všechny ty různé druhy jogy. And then, in the last sloka, he mentions that, bhakti yoga is the best. Ale potom na závěr té 6. kapitoly říká, že ta bhakti yoga je vlastně nejlepší. Unfortunately, Bhagavad Gita, there have been so many commentators who have misinterpreted Bhagavad Gita. Na neštěstí Bhagavad Gita má tolik různých komentářů od neautorizovaných osob. I was just discussing with a devotee before a few weeks, and he was mentioning that there are, when I met many people, they always say, in ISKCON, in your Bhagavad Gita, it is always about bhakti. A já jsem nedávno měl rozhovor s jedním přítelem a on prostě říká, že ta vaše Bhagavad Gita v ISKCONu, tak ta je jenom o bhakti. Yes, because ISKCON gives Prabhupada's Bhagavad Gita doesn't misinterpret Bhagavad Gita or Krishna's instructions. Prabhupada doesn't misinterpret Krishna's instructions. Takže ano, protože Šrila Prabhupada ten předkládá Bhagavad Gitu taková, jaká skutečně je a neskresluje ty významy. Because people interpret Bhagavad Gita in their own way, in their own comfort zone. Protože lidé oni často interpretují Bhagavad Gitu podle svých rozmarů. But that is not important. What is important is what Krishna wants us to do. Ale to není to důležité. Důležité je to, co chce po nás Krishna. So no Raja Yoga, no Dhyana Yoga, no Karma Yoga. Takže žádná Raja Yoga, Karma Yoga, Dhyana Yoga. And there are several institutions, especially in India, who focuses on one particular type of yoga of all these yogas from Bhagavad Gita. A v Indii tam máme různé instituce, které se soustředí výhradně na ty různé druhy jogy, které jsou popsány v Bhagavad Gita. And our institution focuses on Bhagavad Gita, which is like the best of all yogas according to Krishna. No a všechny ty instituce se soustředí právě na Bhagavad Gitu a to je vlastně to nejlepší. So Krishna not only mentions that Bhakti Yoga is the best, but he also teaches us how to then, okay, I mentioned that Bhakti Yoga is the best, but then how do you start? Ano, Krishna vysvětluje, Bhakti Yoga to je nejlepší yoga, ale zároveň nás učí, jak s tou Bhakti Yogou začít. The other good way of understanding why Bhakti Yoga is the best is in this way. Další druh pochopení, proč Bhakti Yoga je nejlepší, je následující. Because Krishna mentions about Karma Yoga, Dhyana Yoga in just one chapter, or hardly like half a chapter. Protože Krishna popisuje právě tu karma jogu, gyana jogu, dhyana jogu a každé věnuje jednu kapitolu nebo méně. But Bhakti Yoga, Krishna starts with chapter 7, 8, 9, 10, 11 and 12. 6 chapters on Bhakti Yoga. Ale 6 kapitol od té 7. až po 12. tak Krishna věnuje výhradně bhakti józe.
So chapter 12's name is Bhakti Yoga, but chapter 7 to 11 is also about Bhakti Yoga. A ten název té 12. kapitoly je oddaná služba, ale potom i ty následující 13 až 18, tak to je taky o bhakti józe. And in the first sloka, Krishna actually guides us how we can start the Bhakti Yoga process. Takže tady v tom prvním verši 7. kapitoly Krishna on nám vysvětluje, jak začít s tou bhakti jogou. That is why, I mean, for a neophyte like me, this is very, very important sloka because it guides us how we should kind of start. A pro mě, jako pro začátečníka, tak tento verš je velice důležitý, protože se dozvídám, jak s tou bhakti jogou můžu začít. So, Prabhupada has been saying this in almost all sessions that my asakta, right, which says mind attached to Krishna. Šrila Prabhupada velice často zmiňuje tady to slovo maya saktam. To znamená, že mysl má být upřená na Kršnu. So, each word in this sloka is very, very important. Takže každé slovo tady v tom verši je velice důležité. Krishna says, Mai asakta mana. That means your mind, Mai means to me, and asakta means you should attach your mind to me. Krishna říká Mai asakta manaha. Mai znamená mě, asakta připoutej a manaha mysl. And then yogam and yunjun, there are two words. Yogam means, as we discussed, means to unite with me, or bhakti yoga, and yunjan means we should endeavor, we should practice. A slova yogam, yogam znamená spojit se s Kršnou, a yunjan znamená, že bychom to měli praktikovat. And then it's a very important word. Mad ashraya means taking shelter. A pak následuje velice důležité slovo mat ashrayaha, to znamená přijmout útočiště. So because Arjuna was directly communicating with Krishna, he could take his shelter. A protože Arjuna mohl tak přímo komunikovat s Kršnou, tak on u něho mohl přijmout útočiště. We cannot approach Krishna directly. Ale my nemůžeme ke Kršnovi přistoupit přímo. Because we are not so pure like Arjuna. Protože my nejsme tak čistí jako Arjuna. Because Krishna is, Arjuna says in 10th chapter, Param Brahma, Param Dhama, Pavitram Paramam Bhava. Krishna, you are the purest. Arjuna říká v 10. kapitole, Kršno, ty jsi nejčistší. And we are the most impure. A my jsme nejvíc znečištění. So we cannot really approach Krishna directly. Takže my nemůžeme ve skutečnosti přímo přistoupit ke Kršnovi. So that means we have to approach through a pure devotee of the Lord, our Guru. A proto musíme ke Kršnovi přistoupit skrze čistého oddaného gurua. So it means in this first half of this shloka, Krishna says that if you take shelter of a bona fide spiritual master, and if you develop hearing about me, then, no, not hearing about, that comes in the second. But when Krishna says that you take shelter of a bona fide spiritual master and you start practicing your attaching your minds to me. Takže v té první půlce toho verše Krishna říká, pokud přijmeš útočiště u duchovního učitele a budeš cvičit, zaměřovat a připoutávat tu mysl na mě, then Krishna says, asanchayam, without any doubt. What will happen? Samagram, completely mam, gyasyasi. Gyasyasi means to know Krishna, mam means to me, Krishna says, and samagram means in completeness we can know Krishna. Tak potom v té druhé části vysvětluje, že bez pochyby poznáš mě, Kršnu. And then the most important word is shrunu. A velice důležité slovo je šrinu. So that means we have to hear. To znamená, že musíme naslouchat. So Prabhupada mentions also in the purport, we've seen 9 different forms of devotional service. Šrila Prabhupada ve významu zmiňuje taky 9 různých způsobů oddané služby, which Prahlad Maharaj mentions to Hiranyakashipu. O kterých se zmínil Prahlad Maharaj Hiranyakashipuovi. Shravanam Kirtanam Vishnu, Smaranam Pada Sevanam, Archanam Vandanam Dasyam, Sakhyam Atmanivedanam. There are 9 different types of devotional services which we can take. Existuje 9 různých způsobů oddané služby, s kterými můžeme začít. And Prabhupada, has mentioned several times about this 9 different forms of devotional service. A Šrila Prabhupada těchto 9 způsobů
oddané služby několikrát zmiňoval. And Prabhupada said that even if you do one of all this, just one, perfectly, then you will go back to home, back to Godhead. A Šrila Prabhupada vysvětlil, pokud přijmete jeden z těch způsobů a dosáhnete dokonalosti, tak není pochyb, vrátíte se zpátky k Bohu. So when we analyze these 9 different forms of devotional services, it is very interesting. Takže když se teď podíváme na těch 9 různých způsobů oddané služby, tak je to velice zajímavé. So when we, at least I think that Shravanam is the easiest of all. Já si aspoň myslím, že Shravanam, to naslouchání, je z těch všech 9 nejjednodušší. Because then you just have to hear. Protože jenom musíš naslouchat. It is not at all difficult. To vůbec není těžké. Right? So, and actually it is without hearing, these other 8 forms of devotional services cannot exist. A ve skutečnosti bez toho naslouchání těch zbylých 8 způsobů oddané služby tak by nemohlo existovat. Because we can only take any other form of devotional services only and only if we hear about Krishna, appreciates the importance of services and like that. Protože my můžeme praktikovat těch 8 dalších způsobů oddané služby pouze tehdy, když jsme naslouchali o Kršnovi a prostě víme, jako komu sloužíme. Yeah, so here, when we hear from Krishna himself, which is Bhagavad Gita, Takže když teďkom nasloucháme Bhagavad Gitu, kterou vyslovil přímo Kršna, then we get complete knowledge, tak získáme úplné poznání, which is mentioned here, samagram. což je zmíněno v tom slově samagram. But then, knowing Krishna is one thing, Ale znát Kršnu, to je jedna věc. but Bhagavad Gita also teaches about other aspects also. Ale Bhagavad Gita učí taky o dalších aspektech. So there are 5 different subjects or topics which are principal subjects or topics of Bhagavad Gita. Je takových 5 hlavních témat Bhagavad Gity. One is, of course, Krishna or super soul. Jedno z těch témat ovšem je Kršna neboli nadduše. Then second, as we know, who we are, so that is soul. A potom druhé téma je, kdo jsme, duše. Then third, important topic is karma. Třetí důležité téma je karma. Fourth topic is material nature, modes of material nature. Čtvrté téma jsou kvality hmotné přírody. And fifth topic is time, kal. A pátým tématem je kála, čas. So if we know Bhagavad Gita, then we then we know the holistic picture of everything, including soul, super soul, time, nature, modes of material nature, and karma. Takže když poznáme Bhagavad Gitu, tak budeme mít takový ucelený obraz o všem. O duši, o nadduši Kršnovi, o čase, o karmě a o kvalitách přírody. Because it is very important that sometimes people say that, okay, I know Krishna, so I don't need to know anything else. Takže je to důležité, protože někdy lidé říkají, já znám Kršnu, už nepotřebuji znát nic dalšího. That is not what Prabhupada taught us. Ale to není to, co nás Prabhupada učil. That Prabhupada used to call them sahajiyas. Prabhupada takové osoby nazýval, že jsou sahajové. Who takes Krishna very cheaply. Kteří berou Kršnu příliš lacině. Like it means that they are crying and oh Krishna, where are you? This, so they are trying to imitate in that way. Oni se snaží takhle napodobovat a jenom pláčou a volají o Kršno. But then we have to understand our constitutional position. We also have to know about there are different aspects which we just discussed, or also we need to know. Ale jsou teda další aspekty velice důležité dozvědět se o naší konstituční pozici a potom o těch dalších tématech, o kterých jsme už slyšeli. For example, when we talk about time, kala, there are 2 aspects of time. Například, když hovoříme o čase, tak i tohle téma má 2 aspekty. One is universal time. A jeden z nich je vesmírný čas. And the second is like time like in context to our lives. A potom čas, který se vztahuje k našich životům. So in 8th chapter, Krishna mentions about universal time. V 8. kapitole Krishna zmiňuje ten vesmírný čas. Where Krishna mentions about Sahasra Yuga Paryantam Aharyat Brahmano Vidu. That Lord Brahma
one day is 1000 Chaturyugas. A Krishna říká, že jeden den pána Brahmy to je 1000 čaturyug. So that is, and then of course we all know that then similarly the night of Brahma, such Brahma lives for 365 days, 100 years, like billions and trillions of years as compared to ours. A stejně tak dlouho trvá Brahmová noc a Brahma žije 365 takových dní, takže tohle dohromady jsou prostě miliardy let. So that is universal time. Tak to je ten vesmírný čas. Because when Brahma dies, when Brahma gives up the body, then there is like a Mahapralay, right, a devastation, and then the universe is like devastated. Protože potom na konci, když Brahma opouští tělo, tak dochází k pralaji, neboli ke zničení vesmíru a devastation, ke zničení vesmíru. And so the second part is like time frame with respect to our life. No a pak je další ten čas, který se vztahuje už k těm našim životům. That is also mentioned in the second chapter also. A to je taky zmíněno v 2. kapitole. Krishna says, Dehino asmin yatha dehe, the famous sloka. Krishna říká tento slavný verš. So there are 6 changes in the body, in our body throughout our life. Během života probíhá 6 změn našeho těla. And we all experience that. Všichni to zažíváme. First is we are born. Nejdříve se narodíme, Then the body grows. pak to tělo roste, Then we maintain the body for some time. pak tu nějakou dobu to tělo udržujeme, At the age of up to 25, 30 age. 25, 30 let. Then we get married, produce byproducts, so we have progeny, children. Pak se oženíme, máme potomky. Then the body starts dwindling, getting into old age. A pak to tělo začne chřadnout a přichází That's the stáří. 5th stage, and then the last is death. Tak to je 5. stádium a 6. to je smrt. So that is Bhagavad Gita teaches this particular aspects as well. Takže Bhagavad Gita tady o takovémhle čase taky hovoří. So no book in this 3 worlds teaches us these 5 topics into the as crisp way as Bhagavad Gita teaches. Žádná kniha na světě nepopisuje těchto 5 témat tak úžasně jako Bhagavad Gita. Like for example, in India, many people think that they know karma very well. Například v Indii hodně lidí si myslí, že velice dobře znají, co je karma. But when they read from this book, or when they discuss with a devotee from ISKCON who has read this book, and when they discuss karma with him, then he says, "Oh, I never knew this." Ale potom, když si přečtou tady tohle vydání Bhagavad Gity, nebo mají rozhovor s oddaným, který studuje tuhle Bhagavad Gitu, tak pak jsou překvapeni a zjišťují, aha, tak tohle jsem ještě nevěděl. Yeah, so basically, Bhagavad Gita teaches all aspects, whatever we need to know. That is why it is said in 9th chapter text to Raja Vidya Raja Guhyam. A proto Bhagavad Gita v 9. kapitole říká, že vlastně toto poznání je Raja Vidyam, Raja Guhyam. Yeah, so here so many good points, and purport is very beautiful. Prabhupada mentions about hearing, importance of hearing. Takže tady ten význam k tomu dnešnímu verši je velice úžasný, je tady spousta bodů a Šá Prabhupada zdůrazňuje to naslouchání, musíme naslouchat. But not hearing from anyone. Ale nenaslouchat ledaskomu. Krishna mentions not from a non-devotee upstart, puffed up with an academic education. Krishna říká, že bychom neměli naslouchat oddanému, který je nafoukaný na své akademické vzdělání. Because in India, I have seen many people, because there are in India so many, let's say, so-called religious or spiritual, like TV channels are there. V Indii tam máme několik televizních kanálů, které vysílají taky prostě náboženské pořady. And people they listen to this and wow, what nice Krishna katha. A lidé to poslouchají a you říkají si, yeah, wow, you've seen, right? To je velice krásné Krishna katha. And then, but they do not know who the speaker is. No ale oni nevědí, kdo ten člověk je, který to teďkom vypráví. He's coming from which sampradaya, whether he's a bona fide representative or not. Oni nevědí, jestli ten člověk náleží k autorizované sampradaji nebo ne. So even though he is speaking about, he or she is speaking about Krishna,
Takže i když on nebo ona mluví o Krišnovi, it could be very dangerous for our spiritual life. tak přesto to může být velice nebezpečné pro náš duchovní život. Like Chaitanya Mahaprabhu used to compare this with milk. Chaitanya Mahaprabhu tohle přirovnává k mléku. Like milk is a very nutritious food, right? Mléko je velice výživné, je to tak? So Krishna Katha is very nutritious spiritually. Takže Krishna Katha je velice duchovně výživné. But if the milk is touched like by a snake, if it is poisonous snake, a poisonous snake has just tasted the milk, then can we drink that milk? Ale pokud to mléko se stane otrávené, pokud se ho dotkl had, tak můžeme se takového mléka napít? That is why Chaitanya Mahaprabhu says, Mayavadi bhashya sunile hai sarvanash. Proto Chaitanya Mahaprabhu říká tento verš. Why? Because Mayavadi hai Krishna aparadhi. Proč? Protože Mayavadi, oni jsou Krishna aparádhi. Because if they are not coming from a bona fide spiritual parampara, that means they will not present Krishna's message as it is. Protože pokud ten člověk nenáleží k autorizované sampradáji, tak potom on nebude to poznání předávat takové, jaké je. That is why this book has been translated in more than 80 languages. A proto tato Bhagavad Gita byla vydána ve více než 80 jazycích. Millions of copies have been distributed all over the world. A miliony výtisků již bylo rozdistribuováno po celém světě. Like Nila Madhava Prabhu must be distributing this since over 30 years. Tak jako tady Nila Madhava Prabhu Bhagavad Gita už rozdává více než 30 let. And millions of devotees this book has generated. A tato kniha vytvořila miliony oddaných. Because Prabhupada is a pure devotee, he is the bona fide representative coming from a disciplic succession. Protože Šá Prabhupada je čistý oddaný a on přichází z autorizované žákovské posloupnosti. Yeah, he doesn't change the Krishna's words that way. A Šá Prabhupada nepřekrucuje Krishnova slova. And that is why it is important that we have to take mad ashraya. We have to take shelter of such bona fide spiritual masters. A proto je důležité mad ashraya. Musíme přijmout útočiště u takového duchovního učitele. So, if we see in this purport, Prabhupada has nicely described in the first paragraph of the purport. Šá Prabhupada velice hezky v prvním odstavci toho významu popsal. He mentions about what is going to come in this chapter. On to zhrnuje vlastně, o čem celá ta kapitola bude pojednávat. Right. So, for example, it is mentioned here that all opulences of Krishna. A říká, že bude to o bohatství Pána Krišny. Then people who surrender to Krishna and those who don't surrender to Krishna. O lidech, kteří se odevzdávají Krišnovi a kteří se neodevzdávají Krišnovi. Everything is mentioned in detail. Všechno do detailu je tady popsáno. Right. So the beauty of this chapter in particular is that if you start reading this chapter, then you cannot stop. Krásou této kapitoly je, že když ji začnete číst, tak nemůžete s tím přestat. Like for example, in the second text it is mentioned that this is the knowledge which I am giving to you, O Arjuna. If you know this, then you don't need to know anything else. A například v druhé sloce, ve 7. kapitole, Krishna říká Arjunovi, pokud poznáš tohle, tak už nebudeš potřebovat se dozvědět nic dalšího. Yeah, so and then the third sloka is the fourth sloka. Yeah, third sloka says that Manushyanam Sahasreshu, but the fourth sloka is very important. It mentions about the 8 elements or 8 material elements. A čtvrtý verš 7. kapitoly je taky velice důležitý, protože popisuje 8 materiálních prvků. So that is also knowledge about ourselves. A to je taky poznání o nás. How we are made up of, how many bodies do we have. Kolik těch těl vlastně máme. Someone said, what do you mean, how many bodies? We have only one body. Někdo se může divit, co teďkom tady říkáš, kolik máme těl, přeci máme jedno tělo. That is what we see on the outwardly, which is like our gross body. Ale to je tělo, které vidíme jenom zvnějšku, to je to hrubé tělo. Which is made up of Panch Mahabhut, earth, water, air, fire and sky. Které je vytvořeno z 5 Pancha Mahabhuta, z země, oheň, voda, vzduch, éter. So Krishna says, Bhumi, Apo,
Analo, Vayu and Kham. Bhumi means land, Apo means water, Analo means fire, Vayu means air, and Kham means sky, ether. Ano, těchto 5 hmotných, hrubohmotných prvků, země, voda, oheň, vzduch a éter. And then Man, Buddhi and Ahankar. Krishna says these 8 are my fragmented energies. A potom 3 jemné, mysl, inteligence a falešné ego. A Krishna říká, to jsou moje energie. So the second body which we have, which is like a subtle body, is made up of these 3 elements: mind, intelligence and ego. Takže to subtilní tělo, to druhé tělo, které máme, je právě to jemnohmotné tělo, které je tvořeno z mysli, inteligence a z ega. So this shloka, third shloka, is the basis, like, or the fundamental of whatever theory you take for karma, reincarnation, our constitution, everything. Takže tady ta 4. šloka tak vlastně je velice důležitá, protože shrnuje vlastně veškeré to poznání o karmě, reinkarnaci a tak dále. Because people, they make many own stories or like own philosophies of different types of philosophies for karma, reincarnation, like, and so forth. Protože lidé si často vytváří různé vlastní verze o tom, co je karma, co je reinkarnace a tak dále. But nobody is able to explain it in such detail. Ale nikdo to není schopen vysvětlit do takových detailů. Like what happens when we quit our body, Jako co se stane, když opouštíme tohle tělo. what happens when we are dreaming, Co se děje, když sníme. what about ghost. Co duchové. Everything is coming from this shloka, fourth shloka. Všechno se tady dozvídáme z toho 4. verše. So that is why this chapter and this particular shloka is very important, that if we know from a bona fide spiritual master like Prabhupada, and if we read his books, A proto je tady ten verš tak důležitý a celá ta 7. kapitola, protože když studujeme Bhagavad Gitu od čistého daného, jako je Srila Prabhupada, that means then we can know everything, tak můžeme poznat všechno. and most importantly we can know Krishna. A to nejdůležitější je, že poznáme Krišnu. And we all know what is the advantage or benefit of knowing Krishna. A my víme, jaký je prospěch z toho, když poznáme Krišnu. So Krishna says, Janma karma cha me divyam, again a very famous shloka. A tady v tomto velice slavném verši Krišna říká, Krishna says, Janma karma cha me divyam, evam yo vetti. Vetti means to know. One who knows me, knows my janma and karma, my birth and my pastimes. Že ten, kdo zná moje zrození a moje zábavy, And such Krishna's birth or so-called birth or appearance and disappearance and Krishna's pastimes are divyam, they are transcendental. takže tady to Krišnovo zjevení a zmizení, tak jsou transcendentální, je to divyam. So Krishna says, evam yo vetti tattvataha. Tattvata means in fullness, perfectly, not superficially. A Krišna říká, když někdo tyhle věci pozná podrobně, důkladně, nejenom povrchně, Then tyaktva deham. Tyaktva means after quitting, and deham means body. tak potom takový člověk v okamžiku, kdy opouští tělo, Punarjanma means rebirth. tak se znova už nenarodí. Naiti, he doesn't take any rebirth. Už se znova nenarodí. Mam, he comes to me. Mam eti, he comes to me. A Krishna říká, takový oddaný přijde ke mně. So Prabhupada used to connect all these slokas very nicely. So I'm also trying to do the same thing. Takže Srila Prabhupada, on dokázal všechny ty šloky velice krásně propojit. A já si o to taky pokouším. That ultimate goal is, okay, so the last connection which I wanted to make based on this sloka. A takže teďka ještě poslední bod, vztahující se k tomuto verši. So when we go to Mameti, when we go to Krishna, what happens? Co se stane potom, když přijdeme ke Kršnovi? Krishna says, Punarjanma naiti. So no rebirth. Krishna vysvětluje, už se znova nenarodíš. Yeah, because Krishna's abode, Krishna says in 15th chapter, na tad bhasayate suryo na shashanko na pavako.
Yad gatva na nivartante tad dhamma paramam mama. So Krishna says that my abode, Protože Krishna vysvětluje, že mé sídlo v 15. kapitole, my abode is very transcendental. So and there is no Surya, Shashanka and Pavaka. Surya means sun, Shashanka means moon, and Pavaka means light, fire. a Krishna vysvětluje, že mé sídlo není ozářeno sluncem, ani měsícem, ani elektřinou. So no electricity there. So this material world, the actual nature is dark. Povahou toho hmotného světa je, že je temný. There has to be some external source of light here. Musí tady být vždycky nějaký vnější zdroj světla. Like Prabhupada used to say that if there is no light, you cannot see even your hand. Tak jako Prabhupada říká, když není světlo, tak nevidíš What is the value of our eyes? A nemůžeš vidět. So Krishna's abode is self-effulgent. So no external source of light is required. Ale co se týče Krishnova sídla, tak to je sebeozařující, to znamená, má svou vlastní záři a není potřeba žádný vnější zdroj. And Krishna said, Yad gatva means when you go there, a Krishna vysvětluje, když tam se dostaneš, na nivartante means you don't come back. tak už se nevracíš zpátky. That is the advantage, that we don't come back here again. No a to je ta výhoda, že už se sem znova nevrátíme. So no Czech Republic, no America, no India, nothing. Už žádná Česká republika, Amerika, Indie. Because it doesn't matter whether it is China or Russia, Ukraine, India, everywhere there is problem. Protože je to úplně jedno, kde seš, ať je to v Číně, na Ukrajině, v Americe, všude jsou problémy. So that is the goal of life. So goal of life is to go back to Krishna, our original home from where we have come here. Takže to je ten cíl života, vrátit se zpátky ke Krishnovi do našeho skutečného domova, kde patříme. So if you really want to do that, then we have to know Krishna. Ale aby jsme to skutečně dokázali se takhle vrátit, tak musíme poznat Krishnu. And if you want to know Krishna, then we have to follow this verse. A pokud chceme poznat Krishnu, tak musíme následovat tento verš. And for that we have to take shelter of a spiritual master. A proto musíme přijmout útočiště u pravého duchovního učitele. And we have to hear about Krishna. A musíme o Krishnovi naslouchat. So when that happens, slowly our mind becomes attached to Krishna. A když tohle uděláme, tak postupně tam naše mysl se začne připoutávat ke Krishnovi. Because again our mind is our worst enemy. Protože jinak ta naše mysl je největším nepřítelem. In the present scenario. V současném stavu. Otherwise it could be our best friend. Uddharet atmanatmanam, atmanam avsadayet, atmeva atmano bandhu, atme ripuratmana. So Krishna says in 6th chapter, text 5, that atmev atmano bandhu, atme ripu. So that are two words, bandhu and ripu. Takže v 5. verši 6. kapitoly Krishna vysvětluje, že jsou tam slova bandhu a ripu. Yeah, so bandhu means friend and ripu means enemy. Že ta mysl může být bandhu jako přítel, anebo taky jako nepřítel. So if our mind wants us to do like devotional service or bhakti, then he's our best friend. Pokud ta naše mysl chce dělat oddanou službu, bhakti, tak je naším nejlepším přítelem. Otherwise mind is the worst enemy. Jinak mysl je nejhorší nepřítel. And daily we actually fight with our mind and we struggle. No a každý den my s tou myslí takhle zápasíme. And it is not abnormal. A to není nic nenormálního. Krishna says here also in the 18th chapter later on that there is always a competition between mode of goodness, passion and ignorance. Krishna později v 18. kapitole vysvětluje, že tady probíhá neustále soupeření mezi 3 kvalitama, mezi dobrem, vášní a nevědomostí. So the advantage of hearing about Krishna, more about Krishna, is that slowly the mind is getting trained. Takže výhodou, když takhle nasloucháme o Krishnovi, tak postupně ta mysl, ona se trénuje. Because Krishna consciousness is not a choice, it's a must. Protože vědomí Krishny není volitelné, je to povinnost. Because, okay, you want to do Krishna consciousness, you can. If you don't want to do, that's okay. It is not like that. Někdo může říct si, tak pokud chceš dělat vědomí Krishny, tak můžeš, a pokud nechceš, tak to nedělej. Ale tak to není. Yeah, it's a must, because if we don't do that, then we are going to commit a suicide. Je to naše povinnost, protože když nebudeme dělat vědomí Krishny, tak vlastně pácháme sebevraždu. So, when we associate with devotees,
when we discuss about Krishna, then our mind becomes habituated to think of Krishna. Když se sdružujeme s oddanými a hovoříme o Krišnovi, tak ta naše mysl, ona si na to zvyká. Then we can have Ante Narayana Smriti. A pak můžeme mít Ante Narayana Smriti. So that is the goal of life, to remember Krishna at the time of death. So it is not about art of living, it is about art of dying. Takže na konci života vzpomínat na Krišnu. Takže nejedná se o umění, jak žít, ale ve skutečnosti o umění, jak zemřít. Okay, so it's already 2:30, right? So we can stop. If there is any comments, you would like to. Thank you very much. I'd like to ask. So you were mentioning these 9 different services we can do, and out of which you namely talked about Shravanam, that hearing is sufficient to elevate us back to Godhead. And I was wondering that naturally in this material world, when we hear, it is only on the jnana level, or the theoretical level, where the schools are contemplated that the exam is, you are ought to repeat what the teacher said, but he doesn't really push you to get some realizations. So I was wondering, you said it that theoretical is not enough, so I was wondering, does the Shravanam contain the realization? Yes, so basically there are 9 different representatives of devotees who have perfected these all 9 different processes. You can maybe Just to translate. Yeah. Chceš to říct? Jo, jenom jsem ve zkrácení, že jsme se bavili o těch 9 službách, kde jsme se bavili hlavně o tom naslouchání, že to je dostatečný dostatek zpátky k Krišnovi, a mě zajímalo, jestli je součástí toho i něco víc než jenom to teoretické poznání, jestli tam je součástí toho ta realizace nějaká. So there are 9 different devotees who have perfected each of these limbs. Takže ke každému tomu procesu oddané služby, tak je tam vždycky jeden oddaný, který díky tomu partikulárnímu procesu dosáhl dokonalosti. Like who is that devotee who heard in the best way? Jak se jmenuje oddaný, který dosáhl dokonalosti skrze naslouchání? Yes, anyone? Maharaj Pariksit. Yes, so from Shukdev Goswami, Maharaj Pariksit heard, right, Srimad Bhagavatam in the best way. So that is an epitome of hearing Krishna Katha. Takže Maharaj Pariksit je osobou, která dosáhla dokonalosti skrze naslouchání, takže to je dokonalost toho naslouchání, naslouchat do Krishnovi. Yeah, same way Shukdev Goswami for Kirtanam, Lakshmi Devi for Pada Sevanam, and then Hanumanji for like Dasyam and so forth. Takže pak je tam Lakshmi, která dosáhla dokonalosti v procesu Pada Sevanam, pak je tam Hanuman jako Dasyam a tak dále. So Prabhupada said that we can do that actually. It is not that it is impossible. A Šrila Prabhupada vysvětluje, že my jsme schopni toho dosáhnout, že to není pro nás něco nemožného. But because we are the products of Kali Yuga, ale protože jsme takové produkty Kali Yugy, so somehow we need more varieties, right? Tak někdy potřebujeme více rozmanitosti. Like I was hearing in one lecture, one brahmachari from our temple, he was mentioning that when you go to Vaikuntha, you have to do one service eternally. A tak jako jeden oddaný tam u nás v chrámu, tak popisoval, že když se dostaneš na Vaikuntu, tak tam můžeš dělat jeden druh oddané služby na věky. Like you are offering chamara to Krishna, and you do it eternally. Tak jako obýváš Krišnu čamarou, tak to můžeš dělat na věky. You cannot say that, oh, I'm tired now, can I do some other service? Then okay, sorry, then you can go back. Vaikuntha is not the place for you then. A není to tak, že máváš tou čamarou a pak seš unavený a říkáš, můžu teďka udělat něco jiného, no tak ale běž zpátky, protože na Vaikuntě tam to tak není, tam jednu službu děláš na věky. But Krishna is very, very merciful and so are his devotees as well. A Krishna je velice milostivý a stejně taky jeho oddaný. That is why Prabhupada gave us a complete package. A proto nám Šrila Prabhupada dal vlastně úplné poznání. Because we cannot hear like Parikshit Maharaj. Celý ten balíček, to znamená, my nedokážeme jenom naslouchat tak jako ten Parikshit Maharaj. No eating, no sleeping, 7 days and night, just hearing Krishna Katha. We cannot hear so deeply. Prostě nejíst, nespat, jenom naslouchat 7 dní, tak my to nedokážeme.
But the point is that if Parikshit Maharaj can do this, right, a perfected pure devotee can also do that. Ale pravdou je, že pokud to dokázal Maharaj Parikshit, tak čistý oddaný to může takhle dokázat. But we are sadhak bhakta, we are practicing devotees. Ale my jsme sádaka bhaktové, my jsme praktikující oddaní. So we have to follow what our authorities and spiritual master says. Takže my musíme následovat to, co nám říká naše autorita, duchovní učitel. Okay, bro. Okay, any more comments? Nějaký další komentář? Yes, Martha. Could you please describe the difference between the elements of air and sky? Jestli můžeš vysvětlit rozdíl mezi prvkem vzduchu a éterem. So, earth, water, bhumi, smoke, fire, air and sky. So, sky is the most gross element. Most fine element. Ten éter, nebo to nebe, tak je vlastně tím nejjemnějším prvkem. So in Bhagavatam it is mentioned all different elements, they have, different characteristics. A ve Šrimad Bhagavatamu je popsáno, že každý z těch prvků má určitou charakteristiku. For example, ether or sky is the most fine element and it has got only one characteristic, which is sound. Například ten éter, tak je tím nejjemnějším hmotným prvkem a on má pouze jednu vlastnost a to je zvuk. Then it becomes more gross, which is addition of one more characteristic, which is touch, and it becomes air. Air you can feel, right? Touch. A potom, pokud se to ještě trošku zhrubohmotní, tak přichází k tomu druhá vlastnost, což je dotek a stává se z toho vzduch. And it has also got sound as well. So it's not a replacement, it's an addition of a characteristic. Takže každý ten následující prvek tak má přidanou další vlastnost. Then comes fire, which has got an additional characteristic, which is form. Takže pak přichází oheň, který kromě doteku a zvuku má ještě podobu. So fire has got sound, you can also touch it, better not, and you have also a form. Takže ten oheň má zvuk, můžeš se ho dotknout, raději ne, ale taky má podobu. Then comes water, which is having one more characteristic, which is like you can taste it. A pak přichází prvek vody, který má ještě kromě těch předchozích vlastností ještě další, a to je chuť. The other three you cannot taste. There is no element of taste in any of this. V těch předchozích prvcích, v těch elementech, tak tam není žádná chuť, to se nedá ochutnat. The last is the most gross element, which is the earth. A pak přichází ten nejhrubší hmotný prvek, což je země. It has got smell, the fifth characteristic, which has got, of course, all four elements plus smell. Takže ta země má všechny ty 4 předchozí charakteristiky plus ještě tu vůni. That is how it grows from fine to gross or gross to fine in that way. Takže tímto způsobem se to buď zjemňuje, anebo zhrubohmotňuje. Okay, Manu?